Xiaomi Mi Note 10 je první telefon na světě se 108 megapixelovým foťákem. Čím víc pruhů, tím víc Adidas. Platí to ale stejně tak u megapixelů foťáku. To vám řekne dnešní recenze a začínáme právě teď. Ahoj, já jsem Petr Hudec z e-shopu Hramobil.cz a vítám vás u dalšího videa. Pokud jste tady poprvé a chcete vidět další recenze o mobilech, gadgetech a příslušenství, začněte tím, že kliknete dole na tlačítko odebírat i s tím zvonečkem, no a o žádné další video už nepřijdete. Vymyslet úplně nový design mobilního telefonu je asi něco jako znovu objevovat kolo. Můžete udělat větší, menší, širší, užší, ale nakonec stejně skončíte u kola. Xiaomi si ovšem hlavu poslední dobou moc neláme, vezme osvědčený model konkurence, no a prostě ho jen tak napodobí. Při pohledu na Mi Note 10 se vám totiž nemůže vybavit nic jiného než Huawei P30 Pro, což někomu vadit může, no ale jinému je to zase úplně jedno. Mi Note 10 je v každém případě naprosto perfektně zpracovaná v kombinaci kovu a skla, všechny rohy jsou zaoblené, displej přetéká přes hrany a na první pohled je jasné, že toto je prémiový model. Mi Note 10 se totiž nepyšní jenom krásným designem, ale i na zadní straně pěticí fotoaparátů, kterým vévodí hlavní 108 megapixel. Kromě něj najdeme na zádech krytých Gorilla Glass 5 ještě fotoaparáty pro dvojnásobný zoom, pětinásobný zoom, širokouhlý objektiv a poslední 2 megapixel makroobjektiv. Jak finančně náročné je udělat prémiový design a mnoho foťáků Xiaomi zjistilo, když došlo na hardwareovou výbavu, která už rozhodně doznala ústupku. Jestli jste totiž čekali, že tenhle ten telefon nebude pohánět nic jiného než Snapdragon 855, pak jste se mýlili. Procesorem je pouze Snapdragon 730G, což je bezesporu výborný procesor, konec konců v Antutu se získá 255 000 bodů, ale za cenu 14 990 jsme prostě u Xiaomi zvyklí na jinou třídu. Notabene, pokud Mi 9 stojí s 855 procesorem skoro půlku, je jasné, že Xiaomi tímto telefonem necílí na ultra-core gaming maniaky, ale spíš na uživatele, kteří se zaměří na design a u fotoaparátů chtějí mít kompletní nabídku ohnisek bez jakýchkoliv kompromisů. Za mě je to škoda, protože jestli Xiaomi útočilo na P30 nebo P30 Pro, slabším procesorem si sami sobě sebrali trumfy z ruky. Slabší procesor se totiž občas chtě nechtě projeví. Softwarem je zde totiž stále Android 9 Pie, ovšem nově už na MIUI 11, které není ještě úplně odladěné, na zejména záseky v animacích nebo delší doba postprocesingu nočních fotek si vybrali v podobě procesoru svou daň. Snapdragon 730G je ve výkonu někde na úrovni loňské 845, ale zde víc než kde jinde platí, že špatně napsanou aplikaci umlátíš prostě výkonným procesorem a 855 tady prostě, jak jsem říkal, chybí. V každém případě Xiaomi své telefony aktualizuje poměrně pečlivě, takže se nebojím v tomto ohledu o brzkou softwarovou opravu, stejně tak jako o již ohlášenou aktualizaci na Android 10. Na novém MIUI 11 se můžete těšit na vylepšený tmavý režim, vyzváněcí tóny, které se třeba přizpůsobují aktuálnímu počasí nebo denní době, a nebo vylepšený Always On režim na OLED displeji. Displej Mi Note 10 je jedním z nejlepších Full HD Plus displejů, které Xiaomi dokáže do svých telefonů momentálně dát. Zaoblenými hranami tento výrobce dokazuje dotažení na světovou špičku v podobě Samsungu a Huawei, avšak ne všem tyto displeje vyhovují. Jejich negativům je totiž horší čitelnost v místě zaoblení a občasné nechtěné dotyky. Displej je to všem prvotřídní se skvělou čitelností na sluníčku přes 600 nitů, perfektními barvami a pozorovacími úhly. Ruku na srdce, v cenovce, v které se pohybujeme, jsme ale už pomalu v cenách OnePlus a jejich 90Hz displejů a na to rozhodně nejde zapomenout. Rozhodně však musím pochválit čtečku tisku prstů displej, protože oproti předchozím modelům je zase značně rychlejší a spolehlivější. Vrátím se dělat ještě na chvíličku k hardwareu, protože určitě vás zajímá, jak je na tom další výbava. Především je potřeba říct, že zde chybí jakýkoliv stupeň voděodolnosti a na stereorepáčky také zapomeňte. Budete si muset vystačit pouze s jedním, který ale hraje velmi nahlas a pěkně. Kdo z vás ovšem dává přednost soukromému poslechu, k dispozici je mu zdířka na 3,5 mm jack,
také s velmi dobrým zvukovým výstupem. Teď už ovšem následují samá superlativa v podobě 5 GHz Wi-Fi, Bluetooth 5.0, navigačního systému Galileo a vašeho oblíbeného FM rádia. Na spodní straně také samozřejmě najdete USB-C konektor, který ve spojení s přibranou 30W nabíječkou dokáže nabít telefon za 30 minut na zhruba 55%, no a celý telefon se nabije někde asi za hodinu a 5 minut. Celková kapacita baterie je úctyhodných 5260 mAh, což je momentálně nejvíc, co jste schopni po ROG Phone 2 v mobilu dostat. Ze samotné výdrže jsem byl lehce zklamaný a z kýžených 3 dní při běžném používání nakonec zůstal jen 2. I tak je to pořád velmi slušná výdrž a já si myslím, že zase s dalšími aktualizacemi se ta výdrž ještě prodlouží. Asi víte, že dlouhodobě používám iPhony a ještě do letošního léta jsem smutně pokukoval po všech telefonech, které disponovaly širokouhlým foťákem. Ne, nebojte se, fakt jsem nepřešel na recenzi iPhoneu, ale spíš jsem chtěl navodit atmosféru, že u drtivé většiny telefonů řešíme nějaké kompromisy typu mám si koupit telefon, který má zoom, ale nemá šíro, nebo zas má šíro a nemá zoom. U Xiaomi Mi Note 10 ten problém řešit nemusíte, protože Xiaomi sem nacpalo momentálně to nejlepší, co si dokážete představit. Hlavní senzor má úctyhodných 108 megapixelů, které ale samozřejmě většinou využijete díky složením 4 pixelů do jednoho pro 27 megapixelové snímky. Pokud ovšem chcete, můžete si dopřát i právě 108 megapixelů fotografii. Tady už je ovšem potřeba myslet pozor na focení v dobrých světelných podmínkách, protože šumu na foce se kvůli menšímu senzoru nevyhnete, no a nakonec se stejně nejspíše se vrátíte ke klasické fotografii. Pokud se vám něco nevejde do záběru, tak použijte pro změnu 20 megapixelový širokouhlý objektiv. Pro vzdálenější objekty pro změnu zase využijte čočku s dvojnásobným přiblížením, no a pokud ten objekt ještě dál, tak je k dispozici pětinásobné přiblížení. No a na totální detaily vám možná přijde vhod 2-megapixelový makroobjektiv. Tolik ke způsobu použití foťáků a teď si řekneme popravdě, jak na tom jsou. Hlavní foťák standardně produkuje 27 megapixelové snímky, které vypadají za denního světla opravdu výborně. Barevné podání je skvělé, dynamický rozsah také velmi dobrý, snímky jsou ostré tak akorát, zkrátka tady asi se není na co stěžovat. Velmi dobrý výkon podává foťák i večer, obzvlášť pokud použijete noční režim. Fotoaparát provede několik expozicí, snímky na sebe složí a výsledná fotka je zhruba ještě o pár desítek procent lepší než bez použití nočního režimu. Schválně se mrkněte na náš Instagram, kam jsem včera dával fotky a myslím si, že se vám to bude hodně líbit. Škoda jen, že se noční režim nenavrhuje automaticky, podobně jako na iPhonech nebo Motorolách, no a musíte furt přepínat v rámci posuvné lišty tam a zpátky. U zblých foťáků dostanete také velmi pěkné výsledky, ale tam už je to závislé hodně na světelných podmínkách, protože s ubývajícím světlem, jak v šíru, tak obou zoomových foťácích nastupuje neostrost a šum. U dvojnásobního zoomu však můžete fotit i na noční režim a Mi Note 10 sama podle intenzity světla rozhoduje, zda využije klasickou zoomovou čočku nebo výřez z hlavního objektivu. Když jsem viděl poprvé mobilu makroobjektiv, původně jsem je považoval za zbytečný, ale čím dál tím víc chápu uživatele, kteří ji používají. Zrovna v tomhle případě totiž můžete docílit velmi pěkných detailních fotek třeba i díky širokouhlému foťáku, který má vestavený autofokus, ale lidi jsou dneska čím dál tím línější a proč by něco dělali šírem a pak fotku ořezávali, když mají právě makroobjektiv, který dokáže z nějakých plus minus 2 cm zabrat působivý detail. V dnešní době stejně většina fotek končí na Facebooku a Instagramu, který je opět z 80% zase konzumovaný na mobilech. Přesně tam a nejinám je fotka z makroobjektivu určená. No a kdo rozumí focení a nebo si chce tu práci dát, tak použije bez problému jinou čočku a nebo třeba Snapseed. Xiaomi Mi Note 10 je dostupná v jedné kapacitě 628 od 22. listopadu za cenu 14 990 u nás na huramobil.cz. Za tyhle peníze dostanete prémiový přístroj s krásným designem, pěticí foťáků, obrovskou baterkou a fakt krásným displejem. Jsou zde také ale ústupky v podobě neúplně vlajkového procesoru, který by si ovšem zasloužil lépe optimalizovaný software. Pokud o Mi Note 10 přemýšlíte, berte ji hlavně kvůli designu, výdrži, displeji a foťáku. Podobné cenovce totiž budete hledat konkurenta jen hodně těžko.
Pokud vás nic toho nezajímá a raději hrajete hry, spíš bych se pohlédnul po Mi 9T Pro, Zenfone 6 nebo OnePlus 7 Pro. Schválně mi napište vy dolů do komentářů, co na Mi Note 10 říkáte vy. No a když už u toho budete, můžete nám dát like za tohle video a nebo samozřejmě odběr kanálu, aby vám další video už neuteklo. Díky moc za sledování a čau u dalšího videa.